něm pár kibuždy s hořčicí a bombóny a sýr a sladký má. Tam chodíval se polejnek, jak to kluci dělají, tam pomával odpůry hlád. A pro mou duši nevinou, tam vedoucí byl hrdinou, když v obědě začal prodávat. Měl jazyk dnešní jako větší a já byl z něho celý pryč a toužil jsem se s prodavačem stát. Teď zpívám s partou fešáků a nikdo vlastně neví, co jsem zač. Mě potlesk hřeje do uší a druhý divák netuší, že mu vlastně zpívá prodavač. Čtyřdeka, deserika, dvacerika, třicerika, dílka, pak je o co budu jednu díky na věka. Všechno máme co dvacete, o co jen si račte říct. 4 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, kladíme se tomu kolo, prosím, druhou nechat o 11 deka víc. Že se život rozletí a s ním konci století, kdy nikdo neví, co je chvat a zvon. Teď je ten líčí babička, jak vypadala LPčka a co byl vlastně starý gramofon. I kdyby v roce 2000 byla ta opozice, odpověď je stále kvetoucí. Už se vidím, je to krása, ve výloze nápis hlásá. Michal Tučný, odpovědný vedoucí. Pětka, deserika, dvacerika, třicerika, kilo, kilo, co budu jednou díky na věka, všechno máme, co chcete, o co jen si našli říct. 4 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 4 kilo, navážíme, zapotíme, kladíme, co to bylo, prosím, nech